Jsme uprostřed karantény. Galerie jsou již několik týdnů zavřené a další týdny, možná měsíce, zavřené bude. V současné situaci se neví, kdy, jak se budou otevírat a umění se dostalo tím pádem, myslím tím výtvarné umění, do jakési možná slepé uličky, černé díry, kdy se neví, co bude v budoucnosti, jaké budou finanční rozpočty jednotlivých institucí, zda a o jaké mají žádat granty, jakým způsobem je vyúčtovávat. A je tady řada dalších problémů, které se s tou současnou situací pojí. Já jsem si proto do té dnešní diskuze pozvala tři hosty. Jsou jim Jiří Ptáček, Katrína Hládeková a Marek Fischer, který bych se ráda zeptala na otázky spojené se současnou situací a s tím, jak ji řešit. Pochopitelně se všechny budou týkat umění. Mým prvním hostem je Jiří Ptáček, nezávislý kurátor, mimo jiné kurátor i několika galerií, třeba Českobudějovické Měsíc ve dne, spoluzakladatel spolku Skutek. Jiří, já tě zdravím. Ahoj. V jaké jsme nyní situaci? Jsou zavřené instituce, které ztratily své publikum a možná pro ně bude obtížné jeho opětovné získání. Instituce jsou bez ztráty příjmu ze vstupného nebo pronájmu. Některým vadí, že kultura je odsunuta na vedlejší kolej, že bývá označována za zbytečnou volnočasovou aktivitu, což je slovník některých médií a politiků. Galerie byly zavřeny dřív než velká obchodní centra a vystávají i lidské problémy. Umělci, kurátoři na volné noze jsou v současné době bez práce. Jak bys tu situaci shrnul ty? Je nějaký z těch problémů, které jsem teď tady zmínila, pro tebe klíčový? Nebo napadá tě ještě nějaký jiný, jenž tady nezazněl, který by tu situaci dobře vystihoval? Když si budu mluvit za to, co probíráme třeba ve spolku Skutek, protože se snažíme tu situaci sledovat, tak jsou dvě věci, z nich si jednu zmínila, které jsou třeba zatím jenom, řekněme, na symbolické úrovni. A tou první je, jak si opravdu řekla, to, že kultura obecně, nejenom výtvarné umění nebo vizuální kultura, ale obecně kultura je jako retoricky řazena k volnočasovým aktivitám, spíš než vlastně k nějakým typu profesí. Ona by měla patřit, být jmenována vedle prostě jako práce úplně jako běžné. A do jisté míry to samozřejmě způsobuje takovou představu, že kultura je nejenom volnočasovou aktivitou pro diváky, ale vlastně i pro ty tvůrčí osobnosti. Tak tohle jako je jedna věc, která by se asi měla dobře vysvětlovat a upozorňovat na ní. My jsme na ní také už pana ministra upozornili a pana ministra kultury. A tou druhou věcí, kterou teď debatujeme a která vlastně úplně jakoby čerstvá, je nějaký nový rozhovor s Lubomírem Zaorálkem, ve kterém, a tady bych to možná citoval, zmiňuje, že výtvarní umělci v současné době vlastně jako nejsou blokovaní, protože stále mohou svá díla vytvářet a prodávat. Já si myslím, a o tom teď vedeme debatu, že to tak není a že to je taková jako představa, která se, ve které není jako vlastně propojená, ve které nejsou propojeny jednotlivé jako elementy toho, co to jako výtvarná kultura je. Skutečnost, že umělci jakoby mají čas na práci, tak řekněme nějakým způsobem skutečně jakoby nějaký nový čas vzniká, nějaký čas, který třeba dosud neměli, ale nemůžeme jako rovnou říct, že jsou za prvé za ně rádi a za druhé, že ten čas je skutečně jako báječným časem na uměleckou tvorbu. A potom ta představa o tom, že vlastně umělec, cílem umělce
není jako vytváření nějakých hodnot, ale vytváření těch produktů tržního charakteru je vlastně taky jako výrazně omezený. Dneska vlastně dlouho výtvarné umění takhle nevypadá, výtvarná kultura se takhle jako nedá jednoznačně zhrnout. No a pak samozřejmě u tohle chybí také představa o tom, že ten umělec, který v tom ateliéru má nějaké spektrum klientů, a to už opravdu řekněme, že sledujeme tu filozofii tohoto výroku, má kolem sebe nějakou skupinu klientů, která se neustále dotazuje na to, jestli si může satelit něco zakoupit. A tak to přece jako není. A my víme, že vlastně ta infrastruktura kulturní, ta vytváří i pro umělce, který jako se účastní trhu s uměním, vytváří jako zázemí, které mu teprve umožňuje, aby on na tom trhu s uměním uspěl. Takže pokud jsou zavřené galerie, a teď vlastně myslím třeba komerční galerie, tak předpokládám, že i oni, mají ztráty, že i oni vlastně nemůžou standardně komunikovat se svou klientelou a že ta představa o tom, že teda umělci mají teď báječný čas na produkci, protože vlastně skvělí, že nikam nemůžou a musí sedět doma u svých výrobních nástrojů. A za druhé, že vlastně mohou volně se svými výrobky, a teď jako to bude to opravdu v uvozovkách, výrobky nakládat, tak to je taky vlastně jako pokroucená, deformovaná. To, co jsi říkal o představách, o umělcích, o tom, že mají kolem sebe nějakou skupinu klientů, kteří sbírají jejich díla, to není věc, která by přímo souvisela s tou současnou situací. To je nějaká, dle mého názoru, představa, která tady funguje nehledě na to, jestli je rok 2020 nebo 2018, kdy ten svět vypadal jinak. Doplácí umění na to, že ve chvíli, kdy na nás dopadly opatření spojené se zamezením šíření COVID-19, že bylo jaksi v nějaké špatné situaci a že ten virus je vlastně nějaký lakmusový papírek, který ukazuje, co všechno tady nefungovalo nebo fungovalo špatně. Já nevím, jestli jsem schopen takhle úplně celé to téma, které jste nastavili, obsáhnout, ale z mého úhlu pohledu ta situace nebyla tak špatná, abychom oni říkali, že byla špatná. Ono vždycky jde o to, s čím tu situaci srovnáváme. Já nechci být nějaký optimista nebo vidět jako naivní optimista, když řeknu, že v posledních letech jsem zaznamenával spíš jako pozitivní trendy, co se týká stability, financování i aktivity, ty činnosti, ty kulturní infrastruktury. Za tu kulturní infrastrukturu teď považuji jak galerie, tak vlastně na druhé straně třeba i sběratele umění. Jakkoliv samozřejmě trvá to, že jejich pohled na problematiku umění, současného umění je stále omezen a stále jakoby jednou nohou trčí někde v 19. století, tak ta situace se jako pomaličku zlepšuje. Samozřejmě jsou strašné problémy neustále s tím, jak by se dalo současné umění medializovat nad rámec toho úzkého profesního kruhu. V tohle ohledu jako ta situace je stále jako tragická a je možné, že vlastně i na tom, jak média dneska referují, nebo spíše nereferují o tom, že je také výtvarná scéna, výtvarné umění jako postiženo tou situací, s tím jako úzce souvisí. Ale opravdu jde vždycky o nějaké srovnání, a když třeba srovnám rok 2020 nebo začátek roku 2020 s rokem 2010, tak si myslím, že ta situace se vlastně jako pozvolna zlepšovala. Ten zásah, který teď
do toho vstupuje, tak ten samozřejmě zažijeme všichni ve všech oborech. Já jsem opravdu strašně jako i stydím, když mám mluvit jenom o výtvarném umění, protože vím, že ten problém jako zasáhne úplně všechny, a ať už jsou to restauratéři nebo jakýkoliv prostě obor lidské činnosti, ale protože se vlastně máme jako bavit o výtvarném umění a hájit ho, tak ano, prostě tam ten zásah se zdá, že bude jako velký a že může mít jako důsledky, které se budou řešit to roky. A funguješ jako kurátor v řadě různých institucí, které teď stojí před otázkou, jak se s tou situací vypořádat. Jednak po finanční stránce, ke které se ještě dostanu, ale i co s výstavním programem jako takovým, jestli ho rušit, jestli výstavy prodlužovat. Konkrétní příklad z Národní galerie, která zrušila soutěž Jindřicha Chalupeckého, nechce prodloužit výstavu Metka, protože to vidí, že ji bude následovat jiná výstava, která nejde posunout. Rembrandt se neprodlouží, protože se musí vrátit zápůjčky. Pochopitelně tam je to navázáno na nějaké spektrum zase dalších institucí. Nicméně, co si o tom myslíš, jak by měly galerie přistupovat tomu svému výstavnímu programu, který je tou situací zasažen? Zase záleží na tom, jaké typy galerijních institucí nebo muzeí umění máme na mysli. Já vlastně úplně chápu, že z uvedených důvodů velké instituce, které opravdu mají na velkou výstavu sepsánou řadu smluv se zapůjčiteli, musí například výstavu z takového důvodu ukončit. Ale když mluvím za sebe, tak včera jsem měl rozhovor s Teresou Rudolf z Fotograf Festivalu o výstavě, která teď visí ve Fotograf Gallery v Praze. Já bych tam měl dělat tu následující výstavu, a proto jsme si povídali o tom, zda až budeme vědět nějaké datum, tak budeme schopni tu výstavu prodloužit. A i u té středně velké instituce do takovýhle témat vstupují jakoby náklady, které jsou třeba spojené s transportem té výstavy, s nemožností, aby se transportovala v rámci Fotograf Festivalu samostatně jedna výstava do zahraničí zpátky, vrátit autorům. Takže já myslím, že každá ta instituce se snaží jako teď řešit, co si může dovolit. To, co musím jako kvitovat, je vcelku pozitivní přístup Ministerstva kultury České republiky, které už na jaře avizovalo, že chápe komplikace. Že chápe komplikace, které nastávají. Přesto ty instituce jsou jako velmi často zavázané poskytovatelům dotací, mezi kterými Ministerstvo kultury hraje významnou roli. Snaží se jakoby nějakým způsobem ten program naplnit. Každá instituce k tomu opravdu přistupuje jinak. Dům umění v Českých Budějovicích, kde mi teď visí výstava Josefa Wolfa, která nebyla otevřená, protože jsme ji vlastně navěsili ten den, kdy ta opatření vstoupila v platnost, tak zrušila výstavu, která měla následovat. Tuhle výstavu je ochotná prezentovat do prosince, do konce roku, pokud bude možné ji vlastně vůbec ukázat. Jo, já mám ty vlastně dvě výstavy, které visí ve dvou galeriích, ale nikdo je neviděl. A v obou těch galeriích jakoby se čeká, že třeba pokud se něco změní, tak by se do konce roku dali ukázat, ale déle už vlastně jako čekat nebudou moc ty instituce. Jo? Stejně tak ve Fotografu pracujeme na dvou výstavách, které měly být ještě v letošním roce, s tím, že je připravujeme, aby byly hotové. A hotové do té míry, že ve chvíli, kdy přijde informace, že smíme na provozy nějak otevřít, tak budeme schopni velmi flexibilně třeba do týdne jako to první z těch výstav otevřít. Jo. A to jsou věci, které asi souvisí nejvíc s tím, že stejně jako zase v jiných oborech chybí prognóza. Jo, chybí prognóza
v různých třeba svůj scénářích nebo po variantách, středně negativním, velmi negativním a pozitivnějším, s tím, aby vlastně se právě na ty instituce mohly jako lépe rozhodovat, do čeho budou investovat tu energii. Jo. Teď se blíží konec roku, je to rozhodující zase z uvedených důvodů, uzavírají se vyučování a tak. Ty instituce by potřebovaly vědět, co, jako už má, co ještě vlastně použijí, co budou moct použít, co by už měli rovnou jako připravit na vrácení třeba a tak dále. Jo. Takže to se velmi jako těžko asi zjednodušuje. Myslím, že trošku jiný ty problémy mají v Moravské galerii v Brně a jiný ty problémy mají v galerii Off Format v Brně, kde nemusí teď řešit, jestli tam třeba ta výstava ještě bude otevřená na začátku ledna. To si samozřejmě jako vymýšlím, to jako od nich žádné informace nemám. A zároveň i tyhle ty menší prostory, výstavní prostory velmi často platí nájmy, mají nějaké finanční závazky, které musí plnit. A zase, já teď nebudu jmenovat soukromého galeristu, který vlastně drží prostor, rozhodl se nepožádat o žádné podpory od státu, protože se cítí tím obchodníkem s uměním, který má být nezávislý na státu, nemá si brát jako almužny a podpory, ale říkal, že jako neví, jestli vlastně ten prostor udrží, protože za něj musí platit nájem. Takže vlastně tam je těch faktů je řada. Ty instituce asi v současné chvíli řeší, ne jestli budou mít na letošek tolik, ale jak s těma finance, jak ty finance strukturovat, tak to by potřebovali nějaké návrhy scénářů. A na druhé straně asi samozřejmě každá ta instituce řeší, co z toho, co má nachystané, jako může přesunout. Velmi často to zase souvisí s různými smlouvami. A jedna důležitá věc, asi příští rok zaznamenáme velký jako úpadek zahraničních výstav v Čechách, protože to je na dlouhé domlouvání a ta situace je tak nejistá, že si to dneska jako málo kdo troufne. Že pokud to zhrnu z tvého pohledu, je tím zásadním problémem je, že nevíme, co bude dál a neexistují ani žádné možné scénáře toho vývoje. Pokud by byly, tak by se na něj instituce mohly nějakým způsobem připravit, ať už po té psychologické stránce, tedy jako se chystat na to, zda se má výstava otevře nebo neotevře, tak i po té finanční, která třeba souvisí právě s tím placením nájmu. Tak. Ty scénáře, já si dneska každý těch scénářů chápal, že to nejsou záruky. Jo, protože vidíme, že ten stát nemá záruky pro jiné věci, pro věci, které opravdu jako určují směřování té země. Ale nějaký typy scénářů by samozřejmě byly příjemný. Dobrá. Dneska jsem, a to ještě, no. Klidně dořekni. Ne. Tak já moc také děkuju. Zdravím do Českých Budějovic a za chvíli se spojíme s naším dalším hostem. Jirko, měj se krásně. Ahoj, děkuju za to, že jsi přijal pozvání. Mým druhým hostem je Kateřina Hládeková. Kateřina je umělkyně, kromě toho působí jako pedagožka na Fakultě výtvarných umění VUT v Brně. Je také členkou Café Utopia, kurátorského sdružení, které připravilo poslední ročník Brno Art Open. Kateřino, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, tu je. Naším předchozím hostem byl Jiří Ptáček, na kterého bych teď ráda navázala, protože on tam popisoval to, jakým způsobem jsou umělci vnímáni veřejností a otázky, které řeší právě s Ministerstvem kultury za spolek Skutek. A padla tam věta, že umělci teď mají čas na práci. Souhlasila bys s tím, jak jsi na tom ty? No,
Já jsem osobně jako velmi zaneprázněná ostatními svojimi prácami, které se týkají dost často teda jako školy, učenia a potom organizácie školského štúdia a snažím se popri tom jako venovať umeniu tiež, ale vlastně mám tej práce trošičku menej ako v těch klidnějších obdobích. A myslím si, že u tebe hraje roli právě to, že působíš na vysoké škole, která dál nějakým způsobem funguje. Možná by bylo zajímavé lidem, kteří do toho nevidí, přiblížit, jak dneska vysoké školy, za jaké situace, za této situace, jak fungují? No, my jdeme, já působím teda jako asistentka v ateliéru kresby a grafiky na FAVU a zároveň jsem na FAVU proděkankou pro studium, takže mám vlastně dvě pozice. Ateliéry beží a všetky online, takže vlastně je to všechno na na nějakých jako konzultáciách a zároveň aj výuka teoretických predmetov je celý tento semester postavená na nějakých online hovoroch a prednáškách cez Microsoft Teams, takže vlastně celá škola prešla do tohto módu a tento mód je vlastně aj ako sa bavím s kolegami, asi tak dvakrát časovo náročný, alebo dvakrát náročnější časovo, ako za normální okolnosti. My jsme se k tomu obloukem dostali, k tomu, že většina věcí se odehrává online, nejenom té výuky. Máme online vernisáže, online prezentace uměleckých děl, online doprovodné programy, ať už komentované prohlídky, programy pro děti a tak dále. Brno Art Week probíhá online. Myslíš si, že to je řešení té současné situace, respektive může online zprostředkovávat umění? A pokud ano, které online programy a 3D výstavy ti dávají smysl, a které si myslí, že v tom virtuálním světě vlastně vůbec nefungují, co jako vůbec teď zprostředkovat nejde a o co jsou vlastně lidi v tuhle chvíli ochuzeni? Já bych jsem ještě vlastně dodala k tomu, že všechno běží online, tak jsem si všimla, že zrazu galerie nebo instituce hovorí, že a máme i offline program, snažíme se robit věci i offline, že se to vlastně kdyby prehodilo to, když jsme něco robili předtím online, tak to bylo skôr také jako nějaké sprievodné alebo doplňkové a teraz je to nějaká jako hlavná platforma pre většinu komunikací aj v kulturnej sfére a já to vidím jako kriticky samozřejmě, ale zároveň v tomto nějakom období, které je tak jako preplenovacie možno, no tak je to asi jediná jako, cesta jako být v kontakte, ale zároveň myslím, že jako a to budu určitě se mnou souhlasit všetci, že to v mnohom splošťuje a vlastně vyčerpává a tak nějak jako mnohým lidí znechucuje. Víme, že to musíme nějak absolvovat, aby vlastně všechno nezastalo a to, co se dá, tak to se snažíme, aby šlo cez nějaké online prostředí, ale myslím, že to nie je zmena, která by byla úplně vítaná. Ona možná může být vítaná v tom ohledu, že se řeší ještě jiný problém, který byl teď naprosto odsunut do pozadí a to je problém nějaké, to je problém ekologický. To, že vlastně i výstavy výtvarné umění generovaly turismus, ale asi bych nepoužila možná ani slovo turismus, ale že to bylo přeturismováno některá místa, i když to asi není vlastně otázka, která by se týkala přímo českých galerií, ale spíš nějakých jako světových center, pro které si to může být řešení do budoucnosti a pro nás, jakým způsobem třeba navštívit výstavy nebo se podílet na programech, které se odehrávají v místech, kam bychom museli se dopravovat několik hodin letadlem. No, tak znie to určitě logicky takýto postoj alebo názor a určitě v mnohom sa dá z toho profitovať.
ale vlastně jako mě jsem úplně odborný na to, aby jsem posudila, že kolko nás stojí těch jako nerastných surovin, internetová komunikace a vůbec život, tak nejsem schopná to sama porovnat. A pro mě je to taky jako vlastně výstrožný možno, že moment toho, že jsme zabudli zpomalit. Že nás vlastně zpomalí prinutí až vlastně ta situace, kdy naozaj nemůžeme. A zpomalit a vyberat si a nejen vlastně konzumovat množstvo. Že to by pro mě byla vlastně nějaká jako cesta, která je byla zdravší a i teď vlastně v této situaci nemožná, ale na ten nějaký jako ekologický přístup ku tomu, jako se vlastně jako přistupovat k tvorbě a konzumaci umění, no tak myslím, že se vlastně jako začalo se nad ním oveľa viacej rozmýšlet už před tím, jako prepukla tato situace a já to vnímám prostě jako nějaké potvrdenie toho, tej nutnosti sa týmto problémom zaoberať. Ty jsi zmínila, že některé galerie zdůrazňují, že mají i offline programy, které se odehrávají jinak, jiným způsobem než v tom virtuálním prostředí. Napadají ti nějaké způsoby, jak mohou v současné chvíli umělci s veřejností komunikovat, pokud pomineme to online prostředí? Nebo jak by mohli komunikovat třeba ve chvíli, kdyby se ty omezení mírně nebyly tak přísná, mírně se posunuly někam dál? Ale myslíš, že jako posunout nějaké realizace umělecké von z galerie v této chvíli, alebo jako komunikace? Přesně tak, jestli se může odehrávat něco, jestli napadá právě nějaký konkrétní příklady realizace umění ve veřejném prostoru nebo nějakým jako ještě jiným způsobem, jestli se dá komunikovat s publikem. A je to určitě otázka vlastně teď jako palčivá, že či vlastně přijmeme tuto situaci jako nějakou možno, že aj trvalejší změnu, která vlastně naozaj znemožňuje alebo nějak jako paralyzuje tu komunikace s tím galerím, tím divákom. A ta komunikace, která vlastně s divákom, který někdy vo veřejném prostoru je úplně, úplně jiná. A myslím, že nějaká jako nějaký nevím, tlak na to, že teraz je umělkyně povinná jako komunikovat s verejnosťou kvôli tomu, lebo nemôže proste sa vyjadrovať vlastne slobodne v tom priestore, ktorý je vlastne bezpečný, že nejak pre nás všetkých, ako ja to vnímam ako nejaký ako druh možno tlaku. No. A ako tie spôsoby určite existujú a si som aj nejaké zaznamená a ty snahy asi tu jsou, ale zároveň vlastně jen zatím, že jsem trošičku skeptická vůči tomu takému jako tužbe, aby, alebo nevím, očekávání, že nějaké takéto formy tu nutně budou vznikat hned teraz, keď nevzniká akoby nič v galerii, alebo se neotvára nič v galerii. Takže to je jedna strana, a nějaké jako potřeba nějaké jako solidarity voči alebo nějaké jako trpezlivosti alebo ohľad na to, že vlastně se to nedá robiť na povel, ale druhá strana samozřejmě je ta, že jako umelkyně si hledáme cestu jako komunikovat. A možná, že toto, že se nám jako znemožňuje komunikovat cez galerie, tak to je zase nějaký apel alebo odpověď na nějakou takovou otázku, která dlouho visela vo vzduchu ohledom toho, ako velmi je vlastně ta naša komunikace umením funkčná. V tom předchozím rozhovoru zazněla
z mého pohledu velmi důležitá věta, že instituce a na ně navázané další povolání, jako jsou kurátoři, umělci, a tak v současné chvíli potřebují vědět, s čím mají počítat. Mít alespoň třeba tři nějaké možné scénáře, dobrý, špatný a katastrofální, jak se bude dál situace vyvíjet, a podle toho, kdy třeba se budou moct teoreticky nějaké výstavy otevřít a jak třeba pracovat i s financemi, zaplacením nájmu a tak dále. Co je podle tebe v současné době nejpalčivější? Souhlasíš s touto definicí nebo bys vytáhla ještě něco dalšího? Že je potřebné terazně jako nastavit si druhý trvač plánu, že to je nejpalčivější rozhodnutí na instituci, tak? Ne, je to ze strany politiků, že kurátorům a umělcům, galeristům chybí nějaká vize do budoucna, že neví, co bude, což pochopitelně je těžké predikovat, ale chybí jim nějaké možné scénáře. My vlastně vůbec nevíme, jestli bude možné galerie otevřít za 14 dní, nebo za 2 měsíce, nebo za půl roku, a za jakých okolností se budou otevírat. Jestli čekáme na to, až klesne reprodukční číslo na nějakou hodnotu, nebo na to, až tady bude nějaký počet nakažených, nebo na nějakou jinou věc, nebo vlastně v současné chvíli to vypadá tak, že až nějaký politik řekne, že se smí otevřít galerie, tak se to stane. A my vůbec nevíme, podle jakého scénáře se to bude odehrávat, a nevíme, na co se máme připravit. Nevíme, jestli když je nějaká výstava nainstalovaná, jestli bude nutné ji prodlužovat, jestli je možné ji prodloužit, jestli bude možné ji navštívit do konce roku. No to určitě je něco, na čem jsou všechny instituce galerie nezávislé teraz. Takže vlastně ten na to požadavka je úplně jako asi prvorada. A zároveň, ak by som to mala nejako doplniť, pretože vlastne nemyslím, že to je skoncipované úplne super rozumne, tak myslím, že by bolo super aj vlastne mať nejakú ako systematickú podporu pre nejakú ako umeleckú komunitu, ktorá by vlastne netlačila na nejaký ako rýchly výsledok, ale snažila by se vlastně urobit nějakou jako bezpečnou pôdu na to, aby vlastně mohla kultura jako prežívat, a s tím souvisí možno, že nějaká ústretovosť voči jako posouvání realizací grantů a taky jako přístup toho, že sa ty věci, které se jako nestihnou teraz robiť, že i bude dovolené sa zrealizovať neskôr. Ja som vlastne tak ako z časti, veľkú tento rok som sa účast, alebo som dostala štipendium od FPU a tam vlastne ako bolo umožnené vlastne si realizáciu projektu posunúť, ale zároveň viem, že ministerstvo kultury tu v Česku tak vlastně tieto posunutia jako neumožnilo, alebo vlastně v těch situacích, v těch případech, o kterých já vím, že to nebylo umožněné, tak toto by bylo, tento krok by byl podle mě jako velmi nápomocný, protože okrem zatvárania a rušenia, tak vlastně výstav, tak já vnímám aj možnost vlastně jako toho jako posúvania výstav a nějakého jako vnímání tohoto období jako takého jako možná, že v něčem jako zamrznutého a čakacího. Dobře, já ti moc krát děkuju. Tak budem doufat, že se dočkáme i případně nějaké systematické podpory.
A já se s tebou loučím. Děkuji, že jsi přijela pozvání. Děkuji, Maja. Ahoj. Ahoj. Mým posledním hostem je Marek Fischer, člen Pirátů, brněnský radní pro kulturu. A Marku, co řeší se v brněnské kultuře, když to vztáhneme na umění? Máme tady příspěvkové organizace, máme tady organizace, které žádají o nějakou grantovou podporu, ať už to jsou nezávislé subjekty, nebo třeba galerie, které jsou zřizovány někým jiným než magistrátem města Brna. Máš od nich zpětnou vazbu, co třeba v současné situaci řeší, co by od vás jako od magistrátu města Brna vyžadovali, potřebovali, co by jim v současné situaci pomohlo? Tak my se samozřejmě bavíme pravidelně vlastně celou dobu, jo, jak s příspěvkovými organizacemi našimi, tak s cizími, tak s těmi dotačníky, kteří nějakým způsobem jsou podporováni z úrovně magistrátu, i s dalšími subjekty v kultuře, s dalšími městy a vůbec jsme členy ještě i mezinárodních, jako například Eurocities a tak, takže vlastně jako ten sharing těch informací samozřejmě funguje průběžně. Ta situace letošní, která nás zasáhla od toho března a stále trvá, nikdo neví, kdy skončí, tak to je samozřejmě velmi nepříjemná pro všechny. My samozřejmě nás zajímalo už v tom březnu, jak jsou na tom, co vlastně vnímají jako největší hrozby té současné situace, tak jak tedy s řediteli příspěvkových organizací jsme vedli tyto hovory, tak jsme vlastně udělali dotazníkové šetření hnedka vlastně asi týden po tom, co byly omezeny ty akce, to znamená, že jsme udělali dotazník právě mezi asi 135 subjekty již někdy od 18. a 20. březnem a tam právě jako vyšly nám zajímavé věci z toho, což byl teda ten první úplně jako moment, jo. Ono se to možná potom nějakým způsobem časem asi změnilo, ale jako na prvním místě všichni udávali největší problém výpadek příjmů, což bylo asi 22%, nerealizace projektu, jo, měli strach, že ta akce se vůbec neuskuteční, taky 22%, posunutí realizace, to byl vlastně, říkám, úplně ten první moment, který nikdo nevěděl, co bude, odhadovaná nižší návštěvnost v dalších pořadí, měli strach, že nedostanou vyplacený dotace, což byl strach tehdy původní, ale naštěstí jako lichý. Trvání krizového stavu taky všichni říkali, nebo velká část, že je vlastně ohrožující a tam se to vlastně posunulo. Velmi. Pak jsou tady další věci, jako nemožnost vůbec jako nějakého práce, jo, cvičení, ochromení kulturní oblasti a tak dále, a tak dále. Jo. Ale ono se to potom posunulo hodně do toho, do té nejistoty, která vlastně i jakým způsobem chaoticky byly vyhlašovány různý ty opatření a nebyl žádný plán a už vůbec ne nějaký plány pomoci, tak vlastně z těch původních problémů, které vyplynuly z toho dotazníku, tak potom, když jsme se s něma bavili, tak hlavně jmenovali tu nejistotu, co vlastně jako bude, kdy se vůbec bude moct něco pořádně dít, nedá se plánovat, nevíme za jakých podmínek, jo? To znamená, to si myslím, že vnímali všichni jako úplně vůbec nejhorší, což třeba jako bylo v jiných státech třeba úplně jako oproti nám už špičkově jako zvládnutý, když se pojďme do Německa, do Holandska. Tak. Takže oproti těm nějakým finančním problémům, které byly zmiňovány v březnu, tak je ten posun v současné době hlavně k nejistotě, která ty instituce vnímají? Ono se to hodně posouvalo vlastně tím, jak oni začali různě ty akce přesouvat na jiné termíny a potom se jim nedařili organizovat ani během těch nových termínů, tak tam byl takovej víceméně patrný jako trochu už jako zmar, jo, že vlastně neví, co můžou dělat dál a co plánovat, to znamená každá jako rozjetá další akce samozřejmě sebou nese další náklady, ještě potom po druhé, po třetí nemůžete uskutečnit, tak
To byl ten hlavní posun. Samozřejmě ty problémy finanční a další jako přetrvávají dál, ale si myslím, že jsme jako na jaře za město celkem jako hodně pomohli tomu sektoru obecně kulturní. Můžeš být konkrétní, prosím? Jaké kroky jste podnikli? Vlastně první opatření vůbec, které jsme udělali, takže jsme začali dodatkovat smlouvy, tak aby jsme vypláceli ty dotace tam, kde to bylo možné, ne na splátky, ale najednou, aby jsme pomohli s cash flow. Dále jsme víceméně všem nechali ty smlouvy zdodatkovat tak i v rámci těch rozvolněních těch termínů, nakonec i změnu účelu. Začali jsme odpušťovat nájemné v městských budovách, vytvořili jsme speciální dotační program pro menší organizace, kdy mohli celkem rychle žádat o 50 000 podpory, kde bylo jako jednoduché podávání i vyúčtování, který využil spousta subjektů. Potom těm větším subjektům jsme dávali návrhy na individuální dotace, které jsme následně schvalovali v zastupitelstvu. Takže si myslím, že to byla celá jako řada opatření, plus jsme ještě posílili vlastně letní program akcí ve městě, což možná bylo jako patrný, že to město jako opravdu v létě žilo. V momentě, když se to začalo trochu uvolňovat, tak jsme do toho šli, takže jsme posílili ještě celou zajímavou částku festivalu Prostřed, který se potom rozšiřoval o klubovou linku. Vlastně ty kluby byly zavřeny úplně nejdřív a teď jsou zase zavřeny jako úplně nejdřív a mají ty výhledy opravdu jako špatný, což pro Brno jako město hudby UNESCO je dost mizerný, protože vlastně to je jako součást páteřní infrastruktury. Ale tak to jsou vlastně ti nezávislí. A týká se to vlastně všech, jo, i těch to chápu, já bych to stáhla zpátky k tomu výtvarnému umění. Příklad, kde bych byla provozovatelem nějaké nezávislé galerie, která na svůj provoz potřebuje, jejíž provoz je pracený z velké části právě z grantů a z dotací magistrátu města Brna a musí vyúčtovávat, že dokládat, že zrealizovala výstavy a program, se kterým o tu dotaci žádala, odpustí magistrát to, že ten program nebyl realizovaný, protože to nebylo možné? Říkám, to jsme řešili na jaře a spoustu těch smluv jsme nějakým způsobem zdodatkovali, jak posunutí termínu v čase, tak i změnu účelu a ty dotace jsme jim ve velké míře nechávali. A co myslíš, že by umělci, a zase si to můžeme vztáhnout na to výtvarné umění, a nejen umělci, ale kurátoři, teoretici, další lidi, kteří se v tomto oboru pohybují, mohli v současné chvíli dělat? Měli by třeba za svůj obor více u politiků lobovat? Měli by lobovat na magistrátu nebo naopak více u ministerstva kultury, nebo by měli by víc vystupovat v médiích, aby bylo jasnější, co potřebují a jaké pomoci by se jim mělo dostávat, nebo je ještě nějaká, nebo jestli je něco, co tobě ze strany politiků chybí v komunikaci právě od toho uměleckého sektoru? No tak samozřejmě každý ten sektor kulturní bude lobovat za ten svůj, za tu svoji část a někteří jsou samozřejmě slyšet a vidět více, jo? To jsou typicky prostě jako živé umění a velký festivaly a tak, kde jsou navštěvovaný jako masivně lidma a každá nějaká jako změna má obrovskou odezvu v nějaké té základně. Co se týče výtvarného umění a vůbec umění toho neživého jako obecně, tak mám pocit, že ten lobbying asi nebyl tak silný a hlavně teda jako potřeba samozřejmě řešit na úrovni vládní, protože ty městské rozpočty jako nejsou připraveny. My se tady bavíme prostě o milionech, dejme tomu, a ne o miliardách jako stát, takže ty možnosti města nebo vůbec samospráv, který sami o sobě se potýkají s velkými výpadky příjmů, tak jsou jako velmi omezená v tomto. Takže ten lobbying těch velkých probíhal hlavně teda jako na těch ministerstvech a vím, že to teda tam nevždycky bylo úplně úspěšný a že to jako hodně dlouho vždycky jako trvá. V těch předchozích dvou rozhovorech padly dvě věci,
které mě zaujaly, co by bylo potřeba. Jedna z nich je, že institucím by pomohly nějaké scénáře, díky kterým by věděli, s čím mají počítat v situaci, která je buď to špatná, nebo bude katastrofální, nebo se bude vyvíjet dobře. To si myslím, že je věc, která se týká víc ministerstva zdravotnictví a dalších ministerstev vlády. A ta druhá věc, která tady zazněla, tak je systematická podpora pro uměleckou komunitu, která by jí vytvářela bezpečnou půdu. Myslíš si, že i tohle je věc, která by se měla komunikovat hlavně s ministerstvem kultury? Tak my jsme do toho vlastně chaosu spadli úplně stejně vlastně, jak tady ti umělci. Protože ty zprávy z těch ministerstvech prostě tady v České republice jednak byly prostě totálně jako chaotické v tom, jako co kdy se vlastně může a co se nemůže a jak dlouho to bude trvat. Tak vlastně nikdo nevěděl nic a my jsme vždycky se museli víceméně odpíchnout od toho, co asi očekáváme, že jako bude možné nebo nebude možné a chystat ty věci právě ve spolupráci tady na té lokální úrovni, tak nějak jako třeba v různých variantách, co jsme zrovna odhadovali, že je možné. No. A i když jsem zmiňoval třeba to Německo nebo Holandsko, tak třeba v tom Holandsku, tak tam ministryně kultury asi 14, nebo ani ne 14 dní potom, to jsem vlastně vyhlásil ten nouzový stav a zákaz hromadných akcí a stýkání se a tak dále, tak vydala asi 12 stránkový dopis, velmi jako emotivní, že za tou kulturou stojí a že si uvědomí tu situaci, která nastala a víceméně v tom jako zdůvodnili přesně ty důvody, proč dělají ty kroky, které dělají a zároveň už během těch 14 dnů měli připravený kompenzace. To znamená, že každý víceméně pracovník v jednotlivých těch sektorech, který oni definovali, tak věděl, že od tehdy do tehdy pomocí jednoduchého online formuláře si zažádá a jestli je to prostě mladý fotograf nebo někdo, kdo se pohybuje prostě tady v těchto odvětvích, které byly prostě podle sekcí nějakým způsobem uzavření, tak měl prostě okamžitě nárok na jednorázovou podporu 4000 euro. Jo? A nikdo se ho neptal na to, co kdy bude dokládat, nebo to potom se případně jako kontrola namátkově jako zpětně. Jo? Takže v této situaci, to se musí někomu poslouchat úplně jako šíleně, jako z nějaké jako pohádky, ale u nás to prostě bylo úplně přesně naopak. Jako, jo? Chaos, nevěděli jsme, co kdo může dělat, nějaký jako kompenzace, tak to vůbec jako nezaznělo dlouho, jo. To si vlastně všichni museli až prostě logisticky vydupat. Takže a my jsme vlastně do toho spadli jako samospráva stejně, protože jsme vlastně čekali, co ty ministerstva jako udělají, protože jak říkám, my na to nemáme nachystaný prostě peníze, které by jsme mohli my jako město prostě to ze 100% nějakým způsobem jako všechno sanovat. My jsme udělali to, co jsme mohli, to znamená v rámci těch dotačních programů a i těch jako mimořádných covidových dotací a tak dále, které potom jako jsme vlastně navazovali na to, co teda jako vypadne z toho ministerstva a co to ministerstvo jako opomnělo. Jo? Takže jsme se tady snažili řešit situaci na lokální úrovni a trefit se tam teda, co vlastně ty ministerstva jako zapomněly. Smutný příběh. No. Já se vrátím k tomu Nizozemí, to je jeden příklad ze zahraničí. Máš ještě třeba nějaké konkrétní jiné postupy, které si myslíš, že byly dobré a že je to země, kde na tom právě umělci jsou v současné chvíli, nejen umělci, ale kurátoři, teoretici a další profese s uměním spojené lépe než v České republice? No, tak ono to bude asi jako na západ od našich hranic, asi zhruba všude, kde jsou na tom jako líp než u nás, jo. Ale říkám, já ten příklad toho Nizozemska, tak ten jsem sledoval asi nejvíc, protože jsem pro Nizozemský království jako dlouhodobu dělal, i ten jazyk mi jako nejbližší. Takže to jsem na ty informace, to jsem si díval jako bedlivě. Určitě Německo, který řeklo taky, jako prostě budete zavření do konce srpna příštího roku 2021, ale prostě zaplatíme vám 70% vašich nákladů, takže s tím počítejte a oni se podle toho mohli zachovat. Jo? Ve Švýcarsku taky prostě člověk vyplnil nějaký dotazník za půl hodiny a za hodinu měl prostě peníze na účtu. Švédové udělali zase například to, že nešli jenom cestou odpouštění nájmu v těch budovách jako veřejných, ale prostě kompenzovali i nějaký rozdíl prostě v těch soukromých. Jo?
Takže to se vlastně potom tady některé ty příklady jako nějakým způsobem jsem vlastně jako dostali, ale ono už teda jako v ten moment bylo hodně pozdě. Hodně pozdě. Jednak. A jednak to bylo vždycky jako dost náročný vůbec něco takového vyplnit. No. Takže těch příkladů, hlavně ze západní Evropy a z těch zemí, co jsem jmenoval, jako Nizozemsko i Belgie, i když tam bylo trošku větší chaos, Německo, Švédsko, jo, i ta Británie, tak tam to prostě probíhalo, že všichni věděli, na čem jsou více méně jako od začátku a mohli se podle toho zařídit. No, tady vlastně neví nikdo doteď, jestli ten program, který jako třeba nějaký další se vyhlásí, potom se zjistí, že se nedá kombinovat, potom se zjistí, že si to nemůže jako žádat student, pak žádný maminka na mateřské, jo. Takže je tam takový jako chaos, že vlastně tady se někde mává nějakýma číslama, kolik se všude všeho pomohlo a tak dále, a se potom zjistí, že se z toho nic nevyčerpá, což byl vlastně třeba případ i toho prvního covidu, kde bylo nějakých, tuž nevím, z hlavy 900 milionů, vyčerpalo se 150 a pak se vlastně ty prachy vzali a udělal se z toho druhá výzva a řeklo se, tohle je druhá výzva, je tady dalších 700 milionů a už nikdo neřekl, že to jsou vlastně ty prachy, které tam nalili poprvé a nikdo nebyl schopný to ani vyplnit. Marku, já ti moc děkuju za vstup dnešní diskuze, děkuji, že jsi udělal čas a budeme tady doufat, že se ta situace nějakým způsobem alespoň trošku pro profese spojené s uměním třeba výhledově zlepší. Podle příkladu, které jste tady na závěr uvedl. Děkuju, měj se krásně, pěkný večer přeji. A já přeji pěkný večer i zbytku vám, našich diváků, kteří jste s námi došli až do tohoto bodu. A nezbývá, než doufat, že situace se může od této chvíle snad přiklánět jen k tomu lepšímu a že se podaří v blízké době nějaké změny, které povedou ať už k otevření galerii nebo k nějaké finanční kompenzaci.